No, to je jako jádro problému celého našeho biznisu, že my máme úplně nesmyslné množství a jako strašně rozdílných produktů. To je prostě, to máte, má to nějaký žánry, subžánry, svoje specifické cílovky. Vezměte si jenom, já to vytahuji vždycky, erotickou literaturu. Prodává se to jak prase, fakt jako 50 odstínů šedin nebyl žádný úlet. To bylo jenom potvrzení pravdy. Prostě čte se to strašně moc. Ale ono to má, ta cílovka je fakt věrná a on málo kdy do toho jako skočí nějaký čtenář z té jiný bubliny. Že by jako omylem se ustřelil prostě a tak si pťuf. Tak to ne. Jo. To, ty tituly jsou vizuálně rozpoznatelný. To poznáte, prostě sexy mlékař. To je jako, to je titul, reálný titul. To je reálný titul. Fakt prodejnej skvěle úplně. Tak vy víte, že to, co kupujete prostě, jo. Má to jasně popsanou, to anotace, podle ní poznáte prostě, že to je, že to bude asi erotika. Je tam určitý přesah s humoristickou literaturou, většinou to bývá fakt vtipný. Já jsem u těch knížek měl jako záchvaty smíchu často, jo, jako extrémní, doporučuju, to je fakt jako, to je úžasný. A v ten moment tyhle ty zákazníci fakt jako tohle to kupujou, čtou tohle, jasně, ale potom nám najednou máte prostě subžánry, OK, tak vezmeme nějaký úplně chcíplej žánr, to je poezie, to jsem vydal třeba já tenhle rok, jo, všichni mi řekli, že jsem úplně se zbláznil, že jo.